Hodně jsem se na to těšila, hodně jsem v to doufala a potom už jsem si říkala, že možná nedopadne ani ten zápas na to, aby byl o titul, ale povedlo se to a děkuju moc všem, který mi vlastně to zařídili a nemůžu se dočkat, až budu na zápase. A Terka chodí každý trénink prostě o půl hoďky dřív, se rozcvičuje to. Je to jedna z nejvzornějších, nebo nejvzornější vůbec zápasníků, jako co asi trénuju. A s Terkou jsme se hodně zaměřovali v téhle přípravě na zlepšení zadku, hamstringů a celkově nohou, aby to nebrala furt přes záda, ale hodně zlepšit kyčelní ohyb. A to jí samozřejmě moc nechutnalo, že nerada dělá věci, které moc nechutnají, ale vždycky to kousne a jede. A je fakt jako, já říkám freak, to znamená, že je úplně, že přeplá v té palici. Země láva, jo? Konečně mám novou soupeřku, která je potvrzená. Vlastně bylo docela dost soupeře, který nakonec nedopadli. A teď už to je jistý. Je vlastně jistý i titul, což je naprostá paráda a mám z toho velkou radost. A mám poměrně dost dobrou soupeřku, má to 9-1, prohru jen z Contendru, kde jí porazila holčina, která je vlastně docela dost dobrá. A je menší, ale tak to jsou všichni v té váhovce. A je taková větší, bude mít dobrý těžiště. Bon, salut à tous. On est au Stade de France aujourd'hui pour une séance d'escalier fractionnée à la préparation de mon combat qui arrive le 30 décembre. Donc on se prépare. Comme vous voyez le stade derrière, je me remets de footballeur, mais malheureusement je ne suis pas footballeur. On a essayé, mais là c'est mort. Là je suis boxeur, on va essayer de faire quelque chose d'intéressant pour finir l'année en beauté. Donc il caille, donc suivez-moi, fraction d'escalier tout de suite. Let's go. Allez, ventilez, respirez. Allez. On se déplace. Allez. Perso, je pense que Penaz et moi, ça peut être un très beau combat. Parce que on a le style pareil, tu vois, on a tous les deux le même style. Il aime bien rester debout, j'aime bien rester debout. Donc je pense que ça va être un beau combat et quel meilleur gagne, tu vois. En tout cas... Après moi le plus pour toi, je dis la vérité, ce que je vois moi, quand je l'ai observé lui, faut que je lui fasse mal. Il aime bien prendre l'ascendant sur le combat, il est un peu comme toi, tu vois. Mais je pense pas qu'il est aussi coriace que toi. Ouais, c'est pour ça que j'ai accepté, tu vois. Parce que le mec, tout, en temps normal, tu vois, il est agressif comme moi, il a le même style et tout, il veut aller toujours de l'avant. Donc du coup, moi je pense qu'il faut direct imposer son style d'entrée. Et bah, Octagone qui se prépare, hein. Ça va être un gros combat. Et quel meilleur gagne. Mais le meilleur va rentrer à Paris avec la victoire. Inch'Allah. No Juračka mám zmapovaného tak, že som kúkal nejaké zápasy jeho na Octagone, čo mal aj s Gáborom, s Tatom Primerom a tak ďalej a to je asi tak, do tej miery ho mám zmapovaného. A čo od neho očakávam je tak, že je to boxer, bude primárne boxovať, bude mať dlhé údery, bude pohyblivý dobre, bude dobre fyzicky pripravený. V príprave ma ešte čaká, dáme si tam nejaké sparingy, ešte niečo tam doladíme. Čakajú ma nejaké lapy ešte také, ale takým štýlom, že tam nacvičíme nejaké veci, čo budeme chcieť použiť v zápase. Takže také špecifické, uličnické. A to je asi celé, už nič nejak špeciálne, už iba tá dieta a doladiť to. Ale kľudne takto, tým pádom sa aj krieš a bude trvať a bude mať väčšiu dosah. Skús niekedy ten... Robo je pripravený vo všetkých smeroch, či už postoj, zem, troška je zosilnil, čo som veľmi rád, pretože na 7-7 niekto mu vyčítal, že je slabší, takže dúfam, že ukáže v tomto zápase ten progres. Matúša Juračka určite nepodceňujeme, je to dobrý bojovník, čo ukázal aj v posledných zápasoch, avšak myslím si, že Robbie mu bude sedieť a
bude tam výhra. Gameplan mám nadstavený tak, že všetko budem robiť z celej sily, takže z celej sily sa s ním budem biť, zápasiť, bojovať a najviac budem chcieť využiť asi pesťa a holene. Se zrovna nacházíme v kryocentru, kde mají kryosaunu, kam chodím se nechat zmražovat, abych byl zdravý a silný a otužilý. A vlastně pomáháme to, že ta příprava je dlouhá, že jo, člověk je rameno, koleno, loket, prstíček, já nevím, co všechno mám naražený, prostě zmrzačený. A vždycky, když vejdu do té kryokomory, tak mě to zmrazí, hezky se to všechno stáhne a pak jsem takový pevnější. Můžem? Takže teď jdem regenerovat před tréninkem, trénink máme večer potom, takže před tréninkem se jdu zmrazit, ať to tam pořádně lítají pořádný ledový pěstí a bomby. Ono jak to člověka vlastně jako celkově jako spevní, že ty se zmrazíš a oni se ti tam ty svaly se ti stáhnou k sobě, tak jsou pak pevnější a na tom tréninku hrozí pak menší jako riziko zranění. Bo takhle mi to aspoň řekli trenéři, tak jim věřím. Ale cítím to samozřejmě, když vyjdu z té kryokomory a jdu se tady rozjezdit na ten rotoped, tak najednou všechny ty svaly se tak jako dobře do sebe stáhnou a člověk je takový pevnější. Jenom frajer si zapomene rukavice. Já si říkám, že mě dneska nějak ty ruce studěly víc. Takže... No, tak tohle jsem úplně nevyladil. No. Minule děravý ponožky a dneska pro jistotu bez rukavic. Když si vzpomenu, když zápasil vlastně Robert Pukač po svém zranění po 5 letech, tak jsem na to koukal v televizi a říkal jsem si, ty bláho, když to tenhle ten frajer zvládl po 5 letech, tak já se musím vrátit taky. No a nevím, 2 roky na to jsem se vrátil a 3 roky na to, nebo 4 s ním jdu, takže má to takový magický nádech, tenhle ten zápas prostě, no. Že vlastně on mě motivoval k tomu, abych se vrátil, no. A teďka jsem proti sobě, to je fajn, těším se. Myslím si, že soupeřka bude těžká na takedowny. Za prvý to podle mě už úplně každý čeká. A za druhý je podsaditá, je to podle mě víceméně wrestlerka, grapplerka, což jsem vlastně asi doteď neměla. Zatím jsem měla víceméně podle mě postojářky a určitě si to bude hlídat. Mít takový záda. Tu zrelaxujem ty vražedný záda. Já vím, že to říkám fakt úplně pokaždý, že už jako budu boxovat, ale jako bylo by to fajn, no. Chtěla bych si už konečně trošku zkusit a začít si věřit v tom postoji i v zápase. Vlastně jsem hodně vysoká na tu váhovku, jsem vysoká i na 61, natož na 57, 6 a hraje mi to dost do karet a měla bych to vyzkoušet, no. Můžete dát kameru pod výhodu ve zkušenostech a celkově v tom zápasení určitě bude mít lima, bude vědět, co dělám, ale zase já mám velkou výškovou převahu a těch zápasů ještě nemám moc, takže doufám, že ještě můžu překvapit. Furt někdo říká, jako, že na to nemá, tak jim to dokážete jak no? Rituály mám i před tréninkem, i po tréninku vlastně celý den mám svoje různé cvičení, co jak si co jedu, co jak si co nejedu, třeba už i ráno, když vstanu, tak předtím, než vyjedu na trénink, mám tam nějaké svoje věci, takže ono já už jak to jedu jako delší dobu, už jsem na to zvyklý,
tak si jedu rituálky celý den, no. Mě měli na základ celé rádi, já jsem byl jako takový grázl. Já si myslím, že se bude chovat přesně tak, jak předpokládáme. Ale já to nebudu rozvádět, máme samozřejmě nějaký věci a ono to asi není žádná vysoká škola, když se člověk podívá na i takhle vyspělýho fightera, jako je Pukač, který má za sebou x zápasů, tak ten scénář je skoro podobný, takže si nemyslím, že by teďkonc byl naprosto jiný. Tak jdem klec. Trošku si zastínujeme. Já mám předem určený, jestli ten trénink je jako regenerační, technický nebo je tvrdý. Jelikož třeba dneska mám jenom jeden trénink, abych byl odpočatý, protože je středa, tak ve středu vždycky mám jenom jeden, tak vím, že ho musím bodit na 110% a díky tomu si to můžu i užít, takže... Určitě si nějaké věci trénujeme přímo na Pukače, stejně jako on na nás a uvidíme, jestli jsme vsadili na tu správnou kartu, jestli skutečně tak se v tom zápase bude chovat nebo ne, ale ten vyspělý fighter, který bez pochyby Matuš je, tak má plán B i C a když ten prostě první nevyjde, že se prostě Pukač bude chovat trošku jinak, než předpovídáme, no tak přepneme software na program 2 a ono to půjde.